Inkluze v současné podobě nefunguje podle 4 z 5 ředitelů základních škol. Ukázal to průzkum společnosti Tutor a EduLab. Vadí jim hlavně způsob, jakým je společné vzdělávání s handicapovanými žáky uváděno do praxe. Ministerstvo školství už chystá některé změny. Hostem DVTV je Jiří Pilař z Asociace speciálních pedagogů. Dobrý den. Dobrý den. Osvědčila se inkluze? No, je to složitější, protože někde ano, někde ne, ale většinou ne, protože školy nejsou připraveny a v podstatě mávnutím proutku bývala paní ministryně odstartovala něco, co jako nemělo žádný takový background, jak se říká. Jo. To znamená, že sice na papíře byla spousta věcí, ale učitelé nebyli připraveni, ředitelé nebyli připraveni a peníze někdy byly, někdy nebyly, takže to bylo takový složitý. Chápu to správně, že jako když bych to opsal, že by ta náruč neměla být tak otevřená, že by prostě měl být daleko jako pečlivější výběr, jako kde inkluzi vlastně nasadit a kde ne. Přesně tak, protože nemůžeme vlastně realizovat společné vzdělávání u každého dítěte, protože každý má různé potřeby, jak už jako vyplývá z toho, že ty specifické vzdělávací potřeby a musíme zvažovat, jestli náhodou, když to dítě zasadíme do prostředí, kterému nevyhovuje. Třeba běžné základní školy, když tam dáte dítě s mentální retardací, tak v podstatě naopak paradoxně ho můžeme exkludovat. To znamená jako vlastně být v rámci kolektivu, tak ho můžeme vyčlenit. To se nikdo nevšímá. To se děje. To se taky děje tuhleto. No. A navíc je velký problém s tím, že v současné době hodně dětí, které jsou hyperaktivní a mají poruchy chování a ty děti, které by měly mít třeba jako nějakou jinou podporu odborného pracovníka, tak v běžné třídě o 25-30 žácích v podstatě učitel, který není připraven na to vzdělávat tyhle ty děti, tak v podstatě mu ty děti rozbourají hodinu a nenaučí nikoho nic. Vlastně ta moje otázka směřuje k tomu, jak hodně nebo jak málo je české školství na inkluzi připraveno. A vlastně se ptám na množství učitelů, kteří vůbec jsou schopni pracovat v tomhle stávajícím stavu až se 3 asistenty a tedy 3 prostě jaksi inkludovanými dětmi v té třídě a zvládají to. Já myslím, že to dokáže zvládat pouze učitel, který je vzdělán speciálně pedagogicky, který ví přesně, jak na které dítě individuálně působit. Jestli jsem dobře pochopil otázku. Ano. A i když byste tam měl průvod asistentů a třeba jedno mentálně retardované dítě, které prostě není schopno to vzdělávání chápat, tak prostě ani 10 asistentů kolem něj mu nepomůže. Jak dlouho běží vlastně celý ten projekt inkluze v té podobě, o které se bavíme? No, v této podobě takové té neutěšené běží tuším jako 2 roky, no, necelý třetí rok. No. Tak, není to trochu krátká doba na toto hodnotit? No tak na komplexní hodnocení by se mohlo zdát, že to je krátká doba, ale na druhou stranu jako děti nejsou zkušební materiál, že jo? Takže jako myslím si, že je to trošku riskantní. V tomhle bych s vámi souhlasil. No. Na druhou stranu vždycky to tak trochu je. Vždycky změny, u kterých neví někdo, kdo je ve školství dělá, jak dopadnou, tak nakonec se to v podstatě v úvozovkách testuje na... Já to rozumím, ale my jsme jako Asociace speciálních pedagogů navrhovali, že by se měl prostě vymezit určitý okruh škol jako vlastně jakýsi vzorek, na kterém by se to ty věci testovaly, porovnali s běžnými školami a potom ty výsledky nějakým způsobem vlastně implementovat do praxe. Jo. A já si myslím, že tohle to bylo ideologicky podbarveno, to znamená, že teďko musíme, protože Evropská unie si žádá, abychom inkludovali, což nevím, to není až tak moc pravda, protože vlastně tyhle ty podmínky jsme si i nastavili, teda ministerstvo školství si nastavilo samo akčním plánem, který do Evropské unie poslalo, mohlo to napsat poněkud jinak a bylo by to smysluplnější. A tam si myslím, že byl základní problém, jo. Takže vlastně my jsme si vytyčili pravidla, podmínky, které teďko doháníme a vlastně reál na to není připravený. A jak to... Já nevím, jestli se to dá říct si obecně, ale pokud vy tvrdíte, že inkluze nefunguje, tak co se potom v realitě děje? No tak je spousta dětí, které jsou neúspěšné, spousta dětí, které prostě nechápou to prostředí kolem sebe. A v ten moment taky, že jo, jednak ztrácí motivaci, když od první, druhé třídy se potkávají permanentně s neúspěchem, protože prostě nestačí na to vyučování, vzdělávání. Mají pořád 5 a pořád je okřikuje někdo a pořád jim říká neumíš. No tak u spousty dětí vlastně ta motivace k tomu se něco naučit končí a pak do té školy přestávají chodit. No v současné době narůstá velký počet dětí záškoláků a ty potom obyčejně nesedí doma, neučí se individuálně, ale chodí po ulicích a často potom začnou páchat trestnou činnost. Když říkáte, že se nesetkávají s úspěchem, protože prostě jim to úplně neklape v tom daném kolektivu a že jsou okřikovány, že dostávají 5 a tak dále, tak
to se potom ale dostáváme k tomu, že to je záležitost učitele, protože když učitel ví, že tam má člověka nebo dítě prostě s nějakou komplikací, tak asi není možné na něj používat stejné praxi nebo stejnou praxi jako na úplně zdravé dítě. A to se dostáváme do další fáze, jak se neúspěchu, proč je inkluze neúspěšná, a to, že učitelé nejsou připraveni, protože jako současní metodici, kteří to připravovali, tak mám pocit, že v té praxi příliš dlouho nebyli, případně nebyli vůbec, a zase prostě ideologie hnala k tomu, abychom inkluzi realizovali, ale že učitelé neumí, neví, že pedagogické fakulty prostě je nepřipravují na běžný reál. Tak to, jak si přehlédli nebo chtěli přehlídnout, já nevím. Každopádně dneska učitel, málo který učitel je vlastně připravený na to vzdělávat dítě, který má větší problém ve vzdělávání. Málo který znamená co? No, že jich je méně, než potřebujeme. Ne, já to... Pardon, já se ptám vlastně se ptám na počet, jestli náhodou celý ten systém nebyl před skoro 3 lety spuštěn v momentě, kdy v podstatě tady nebyl nikdo, kdo by ho dokázal realizovat až na pár učitelů. Na to se ptám. No tak to se dá takhle říci, že jo, protože ministerstvo sice začalo jakoby vzdělávat, ale zase prostě mám pocit, já jsem o tom přesvědčen, že prostě když študujete otázky speciální pedagogiky, dejme tomu 4-5 let, tak nějaké 40-hodinové školení, které vymyslel Institut poradenství, tak to nemůže stačit, že jo. A potom vlastně vženete učitele vlastně do předem prohrané bitvy, protože on vlastně neví, jak na to dítě. Já teďko pracuji s dětmi, kteří mají problémy s chováním, a vím, že spousta učitelů prostě absolutně nezvládá už děti v první, druhé třídě, což je jako docela strašný.